Vozy Mitsubishi jsou oblíbené také v kategorii užitkových aut. Teď tady stojíme u jedné velké novinky, tak o co se jedná? Tak Mitsubishi na letošním autosalonu v Ženevě představuje novou L200. Je to vlastně už pátá generace oblíbeného pick-upu od Mitsubishi. Nejenom, že jinak vypadá, ale v podstatě má spoustu novinek i pod kapotou a v interiéru. Pohání nový přeplňovaný diesel o objemu 2,4 litru Mayvac od Mitsubishi. Je doplněná o spoustu nových systémů aktivní i pasivní bezpečnosti. Nová L200 v podstatě už jakoby se tím interiérem už je srovnatelná s interiérem pohodlných, komfortních osobních vozů. Přitom pořád jakoby svými charakteristickými, typickými prvky pro pick-upy nestrácí na té své hlavní přednosti, a to je vlastně jakoby užitkovost a praktičnost. Nová L200 je k dispozici na českém trhu ve verzi s pohonem všech těch 4 kol, a to jak s zcela novou manuální 6-stupňovou převodovkou, tak s automatickou 5-stupňovou převodovkou.